Tak zdravím vás, přátelé, přeji vám krásný den. Dneska je 24. Jo, středa, 3. Jo, březen. Překvapivě, já vím. Každopádně dneska mi má přijít moje vysněné křesílko, který má nosnost 150 kg. Jo, tak se těším, až se na takový křeslo posadím. Doufám, že mě takovýhle křeslo udrží i můj každodenní provoz na něm. Jo, protože já jsem hodně náročný uživatel. Jo, já jsem schopný sedět prostě klidně celý den u počítače, takže znáte to. Není to ideální a o to víc člověk potřebuje něco pohodlného, na čem může sedět. Takže to mi dneska přijde a nějak odpoledne kolem 12. až 13. hodiny. Takže až mi dorazí, tak bychom si ho třeba mohli společně tady na videu poskládat. Tak, křesílko právě dorazilo. To je tady tahle krásná krabička. Docela mě to překvapilo. Je to větší, než jsem to teda čekal, teda ta krabice, ale je pravda, že v tom je poskládaný celý velký křeslo. Ale ta váha 20 kg toho křesla, to bude zajímavý, to je zajímavý. Tak jo, já to teďka otevřu, pustím se do rozbalování a zjistím, jestli potřebuju na sešroubování nějaký sešroubovák, případně jaký. A to bych si sem když tak přinesl a to, vrhneme se na to. Thank you.
Tak zdravím, přátelé, křeslo je tedy už složený, jak vidíte. Dalo to opravdu hodně práce, bylo to náročnější, než jsem si myslel, samotného mě to až jakoby v tomhle překvapilo, jak náročné to bylo. Jo? Nejvíc asi náročný bylo dát dohromady tady tyhle ty područky, protože oni se pasovali sem a pasovali se sem a to bylo docela náročné, tam byl takový zámek, do kterého se to jako muselo zamknout, aby to jako sedlo. A to bylo hrozně náročné to dát dohromady tady s tímhle s tím opěradlem. Jo. A já nevím, jestli to uvidíte, schválně to jenom zkusím. Pak tady vlastně dole zkusím zapnout blesk, třeba to pomůže. Takhle ze spoda jsou tři šrouby. A ono to opěradlo je jako strašně těžký, jo. A nasunout tam to opěradlo tak, aby prostě to pasovalo a ještě tam dát ty šrouby, tak to bylo jako fakt hodně náročný. Jo. Ale jinak zbytek byl docela jednoduchý, musím říct. Jo, abych si jenom nestěžoval, bylo to docela jednoduchý. Ale ten návod by mohl být udělanej trošku více pro blbý, jo, já to řeknu jednoduše, mě návody dělají problémy jakýkoliv, jo, rozumět jim, představit si to, jak to vlastně podle těch návodů má být udělaný a pak to podle toho udělat, jo. Kor, úplně blbý tam bylo ještě, abych teda řekl, v tom návodu. Tak v tom návodu bylo, že vlastně pod tím sedákem jsou další šrouby, jo, ty jsou daný na mechanismus. A jsou tam dva šrouby A a dva šrouby B. A prostě teďka ty šrouby A a B jsou u sebe. A prostě jak sakra máte poznat, který šrouby jsou A a který šrouby jsou B. Samozřejmě, byl tam nakreslený obrázek, že Ačka jsou menší a Bčka jsou větší. Ale když to vezmu takhle, tak všechny ty šrouby, co tam byly, tak tam bylo několik malých a několik velkých. A jako fakt se to blbě z toho návodu poznávalo, takže to bylo pro mě jako docela náročné to zjistit, ale jako nakonec se to povedlo, sestavil jsem to správně, tak jak se to sestavovat má. No a tyjo, je to za mnou a v nejbližší době žádný křeslo další sestavovat nechci a jsem s tím jako teda spokojený naprosto. Jo, úžasný na něm je teda, abych ještě řekl, takový jeho přednosti, takže má 150 kg nosnost, takže můžu v klidu hezky přibírat a nakynout. Jo, a tohle křeslo mě krásně unese. Další výhoda, kterou to má, nebo co mě se jako strašně líbí, že je to prostě pravá černá kůže. Jo, prostě já nevím, mně se tohle líbí. Možná jsem divnej, možná máte jiný názor. Samozřejmě daný e-shop, kde jsem to kupoval, tak nabízel už i modernější varianty, jako třeba křeslo s ekokůží, jo, že prostě není to klasická kůže z nějakého zvířete, ale je to kůže prostě nějak uměle vyrobená, imituje to kůži a je to ekologický a máte jistotu, že žádný zvířátko netrpělo. Dobře, tím jsem trošku odbočil, ale každopádně mně se líbí prostě ta černá pravá kůže. Má to tu velkou nosnost, tady tyhle ty opěrátka, nebo teda područky, pardon, tyhle si područky, tak když se naklápí to tam, to křeslo, tak se taky naklápěj, takže je to dokonalý, že to zůstává furt ty područky ve stejné rovině, jako vy se naklápíte, můžete se za ně pohodlně držet. Celkově je velmi pohodlný na dlouhou práci, když musíte u počítače sedět několik hodin denně jako já, prostě když vyřizujete korespondenci nebo cokoliv, jakýkoliv objednávky nebo komunikaci s partnery nebo prostě pracujete prostě na home officeu, tak tady tohle křeslo je opravdu ideální prostě na ten home office, abyste pracovali opravdu z pohodlí domova, takže to. Já vám ještě teda ukážu pár záběrů z toho, jak se na něm sedí, co všechno na něm jde dělat, jak si to křeslo jde užít a